te. Ja bych se vám chtěl představit, moje jméno je William Lee. Jsem šoku jako místopředseda strany svobodných občanů ve Zlíně a zastupujem tu hlavného sponzora celé akcie, kterým je, jako jistotně větě, pan senátor Valenta, který má teraz nějakou podobnou akci, nemohl jsem přijít nám osobně. A kdyby jste byli, kdyby vás zaujímalo, že čo má vlastně společná strana svobodných občanů s panem Valentou, tak teraz budou krajské volby. Pan Valenta kandiduje na, chcel by teda robiť hejtmana, jak se to podarí, že? A aby jsme mali více hlasov, tak jsme se dali do koalície. Jeho strana Soukromníků České republiky a naša strana svobodných občanů. Takže to aj naznačuje, že v těch anketných listoch, co jste dostali, byly právě nějaké otázky, že co by se podle vás malo v tom kraji zlepšit. Takže my si samozřejmě všechny ty anketné lístky vezmeme a podrobně naštudujeme a žádná z těch připomínek nezostane nijak bokom. Teraz asi si už dáte večeru. Případně, jak je tu nějaký vedoucí zájazdu a chcel by to zhodnotit, je tu prosím vás nějaký vedoucí zájazdu? Pani Marta. Chcete to nějak zhodnotit ještě? Ještě nám slovo, paní. Že svobodní jsou šikovní mladí, takže nezatížený žádnou minulostí, takže budu předpokládat, že patříte také k těm nezatíženým minulostí, že podnikáte a pak my všichni jsme ochotní zvednout ruku. Že jsme ochotní je, protože chceme změnu. Chceme změnu? Chceme změnu? Chceme! Že žádný člověk v republice, ani byl majet, my jak chtěl, nedělal pro nás, pro takové důchodce a nemocné děti. A to neudělal nic. Akorát pan Valenta pro nás prostě dělal nám radost, utěšení. Takže my mu moc děkujeme, jsme mu vděční za tu možnost, že poznáváme to svoje okolí, Slovensko, Moravu. Jsme rádi, děkujeme. Takže pak večerní vám na helikopterce zahrál pan... Už můžu jít, že? Já jsem představil. Mňa... Vy jste odkáč, tako se spýtám. Váskov, Vsetín, Velké Karlovice. Vsetín, Velké Karlovice. Jasné, no tak já k vám nemám daleko, protože já sice bývám tady u Trenčína, ale já jsem rodený Moravák, pocházím z Strážnice. To je kusek, že? Takže vám přeju příjemnou večeru a k té večeři vám samozřejmě budu zpívat a doufám, že se přidáte i vy. Ale zas pozor, aby vám nezaskočilo. Jinak já se volám Janek a tady v Trenčíně mě znají pod názvem Veselá Heligonka. Takže hraje vám Veselá Heligonka. Až
ještě raz. Byl byste celé noce, nespalí, nespalí. Co byste mě Pavla
Smetková. To je naše výhra a ještě vás poprosím o dalšího. Bylo se mé dalšího. No, takže v celkom 10 je, to staré město. Pani Milada Lihánová. Ještě posledného z Milosvěte. A ona, její lístok omylem spadl do starého města, takže... Pani Věra Rusňáková. Je kolik vás jest? Takže až teraz bude to posledné staré místo a to... Pani Pavla Samosokrová, Samosokrová. Ide pani. Pani Václavíkovú. Ale to je jedno, aj kdyby byl jeden. Ticho. Pani Václavíková je tu vedúca výpravy Halenková, tak ona vylosuje prvého víťaza. Vlastne už druhého. Jakešová? Edita, ty jsi Eva. Jiří Kupletal. Kupletal. Poplatek. Poplatek. Já ještě na výlosu jete dělatého. Pani Čaková. Jiří Kupletal. Kupletal. Poplatek. Poplatek. A ještě na výkladě ještě dalšího. Halenková. Díky. Tomu. Pani Božena Orsáková. Vítám mi to tady na mimo kusu. Pani Josef Michálek. Aha, pani Michalková Marie. Tak už máme dalšího výjemcu. Ten babka Štula Hubana, od mladého chlapca.
Pani Ludmila Vitalová. A ještě nám vytáhne dalšího. Už to přijde. A bude to? Je to cítím. Pani Zdejka Činegová. Počkejte, vytáhnete nám dalšího. Pan Jaroslav Šula. Tak nás ještě počkejte, neutekajte nám. Ještě je tu poslední balíček. A ten balíček Ludmila. Zajíčková? Zajíčková? Ludmila. Zajíčková, Ludmila. Ludmila. Tak nech se páči. No a to už je všetko, už ďalšie veľmi. Posledním zaprestka. A pusinku. A je za mňa. Dobre, a takže teraz budeme pokračovať zase. Tu už sa nebudete zdržiavať jedným, takže môžete si pri tom aj zaspievať viacerí. Tak si dáme jednu Jihočesku. Môže byť Jihočeska? Nedrží. Naši mladí je dobrýná a ten dobrý je Karolina. Naši mladí je dobrýná a ten dobrý je Karolina. Vyletěl z hory výta, oči mami vlásu náta. Vyletěl z hory výta, krci mávali vás smutnáka. Proč bych já smutná nebyla, když se milého se nabývá. Proč bych já smutná nebyla, když se milého ztratila. Ztratila se toho a kolíje, on je tam u snu na hlíně. Ztratila se toho a kolíje, on je tam u snu na hlíně. A když se ze sna probudil, ticho se ke mně probudil. A když jsem se sna probudil, i konce ke mně probudil. Pojďte se, tak máš 20 slov. A teď se zapomněl slova. Stál se mi milá, děkuju, krásný jsem, že jsem byl s tebou zasnouben. Stál se mi milá, krásný jsem, že jsem byl s tebou zasnouben. Byli jsme spolu v postele, lečeli jsme vedle sebe. Byli jsme spolu v postele, lečeli jsme vedle sebe. Nad námi elfí oltář stál, pan faráč na ruce stál. Zabaňme, ještě
Yeah.